Dobrý den, vítejte u zpráv pro gepardy. Dnes se událo pár zajímavých věcí. Žádný gepard nezahynul při výbuchu Temelína. Pojďme se nyní podívat na reportáž z místa, odkud je možno bezpečně sledovat následky výbuchu. Nacházíme se na místě, odkud je možno sledovat následky výbuchu. Jak vidíte, žádný mrtvý gepard. Nyní výpověď očitého svědka události. Na obzoru malá exploze. To je tak vše, co bych k tomu mohla říci. To je vše. Omlouvám se za špatnou kvalitu výpovědi. Je to způsobeno tím, že blíž k Temelínu žádní gepardi nežijí. Ze Severní Koreje míří na Spojené státy americké jaderné hlavice. Tato zpráva je zanedbatelná, protože v žádném ze dvou zmiňovaných míst nežijí gepardi. Proto se této zprávě ani nebudeme věnovat. A poslední zpráva dneška. První kroky ke prehistorickému parku už byly podniknuty. Vědcům se podařilo naklonovat vyhynulého geparda amerického. Na závěr zpráv si ukážeme pár fotek, které ho zachycují.